Tak ahoj, já jsem Martin Štekl a chtěl bych povědět něco málo o tom, jak když už máme aplikaci nějakým způsobem v Dockerech, tak jak si ji nakonfigurovat, když už je to v nete napsaný. Ale jelikož tady mám pocit, že už všichni umíráte, tak se postavte všichni. Postavte se všichni. No, výborně, můžete si sednout. Tak klidně stůjte, kdo chcete. V každém případě, co si řekneme, bude jenom o tom, jak teďka se konfiguruje taková obyčejná neta aplikace, jak se konfiguruje, když už máme něco puštěného v Dockeru, jaký tam jsou možný přístupy, no a jak to nejlíp spojit vlastně dohromady, aby ta aplikace běžela. Nějak takhle vypadá ta konfigurace. V Bootstrap App máme nějaký netekonfigurátor, několik neon souborů a typicky na nějaký config local neon git ignore. Má to někdo ještě jinak než takhle? Jasně, v principu je to stejný. Všichni to tak používají, že jo? No, jenomže v Dockeru tam jako jsou typicky pro takovýhle PHPkový aplikace envový proměnný. Protože ono těch možností tam vlastně není moc, jako jo? A hlavně proč jako envový proměnný? No, protože chci mít jeden image, ve kterém mám ty zdrojáky té svojí aplikace z nějakého Docker buildu. No a chci ten image prostě použít a chci ho použít víckrát. Na produkci, abych to spustil třeba 10x a jindy na té stage, abych to mohl otestovat. Ale ta konfigurace musí zůstat vlastně úplně totožná, teda vlastně jiná pro ty různý stage, pro tu produkci, ale ten image musí zůstat stejný, abych měl jistotu, že ty zdrojáky budou vlastně stejný, který jsem si na té stage otestoval. No a proč ne třeba soubory? Tam je těch problémů víc, nebo takový ty klasický. Problém by byl, že musíme z toho hostitele, ten config local neon, který máme nakonfigurovaný na tom svém serveru, nějakým způsobem mountovat do toho běžícího kontejneru. To se dá nastavit v nějakém Docker fileu na build, jenomže znamená to, že musím mít přístup k tomu serveru, tam v nějaký předem daný složce ty konfigurační soubory, a to se trošku úplně neslučuje třeba s tím, když mi potom aplikace běží v cloudu, někde se škáluje se to na nějakých nodech, který se někde vytvářejí, pak je někdo zabíjí, a jak já si zajistím, že tam ten soubor bude. Obzvlášť, když potom chci v tom souboru ještě dělat třeba nějaké změny. Mohlo by mě napadnout dát si třeba tu konfiguraci do repozitáře, že jo, ale kdo z vás by to udělal? Dalo by se. Je to asi jedna z variant. Nebo je možný taky to mít na nějakém vlastním build serveru, jenomže kdo chce spravovat vlastní build server, že jo, a tam si to během toho buildu teda do toho image jako natáhnout. No a jak to teda vlastně dát jako dohromady, když teda mám envový proměnný a mám někde nějaký neon, který vlastně se načte a vyparzuje. Stačí použít PHPkovou funkci getenv, který se předá jenom jako řetězec název nějaký env proměnný a ona vrátí hodnotu, nebo false, pokud tam žádná taková envová proměnná není. No a pak už to stačí jenom do toho konfigurátoru nasázet přes add parameters. Není to nic složitýho. Jenomže pak přijde vývoj na lokálhostu, že jo. Tam chci mít, prostě nechci mít třeba ve svém nějakým bash profile, nebo source, nebo co kdo používáte, ty proměny vydefinovaný, obzvlášť když třeba člověk vyvíjí víc aplikací, má to různě pojmenovaný. Existuje na to takováhle knihovna php.env, já teďka nevím, z jakého jazyka ty .env file, možná, že z Ruby to je, je to převzatý. Tam stačí jenom v klasickém zápisu název proměny rovná se hodnota, si je vydefinovat. A díky té knihovně si je potom načítat vlastně dynamicky. Na začátku nějakého toho Bootstrap PHP řeknu, tady v té složce si načti .env, on ho načte, přidá do toho svého běhového prostředí ty envový proměnný a už to v nich vlastně běží. A už si je můžu zase přes ten getenv načítat a funguje to. No a co výchozí hodnoty parametru? No tak na to je potřeba si napsat vlastní handling, když je tam chci. Není na tom nic vlastně složitýho, je to jenom nějaký if getenv vrátil 0, tak prostě tam použiju nějakou jinou svoji hodnotu. A když si to nechci psát sám, já už něco připraveného takhle mám, dělal jsem to teďka vlastně ve firmě, a chci to jenom trošku zabalit, zahladit, napsat na to nějaký testy, takže to budu mít dostupný, doufám, že během následujícího týdne. A jenom nějaký jako jednoduchý teaser, jak by to zhruba mohlo vypadat potom v tom Bootstrapu. Načtu si instance nějakého loadru, těch envových proměnejch, řeknu, v jaký složce má teda hledat ten .env file, to tam může být vlastně vždycky.
ono to nevyhodí to chybu, když tam nebude podobně na načtení těch vlastních hodnot pro ten můj lokální vývoj. A pak už jenom vydefinuju, jaký lokální proměnný nebo jaký ty envový proměnný já chci načíst a případně jakou výchozí hodnotu tam vlastně chci umístit. Nic víc. A výsledek si uložím do nějakého pole, který bude vlastně stejně takhle asociativní, akorát místo té výchozí hodnoty tam bude buď to, co bylo v tom envu, nebo v .envu. No a na konci přidám pod nějakým klíčem env ty parametry, které jsem si načet do toho konfigurátoru, který vlastně ve výsledku generuje ten kontejner, kde se to všechno zkombinuje s tím neonem. No a v neonu to už stačí zapsat velmi jednoduše podobně takhle. Protože pod tím envovým klíčem já jsem si to tam dal a měl jsem tam db usera. Není na tom vlastně vůbec nic složitějšího. Zvažoval jsem u toho použití nějaký compiler extensiony, jenomže problém je ten, že tady ty parametry je potřeba tomu konfigurátoru předat dřív, než se některý ty compiler extensiony načítají, protože vlastně ty parameters musí být jako první, protože na tom většina těch ostatních compiler extension závisí. A ještě jedna věc tam je, když já předávám také dynamicky ty parametry, což se třeba děje, když předáváme nějaký temp path, předáváme nějaký debug mode a podobně, tak na základě tady těch hodnot těch parametrů se generuje nějaký hash, podle kterého se potom rozhoduje, jestli se má nebo nemá vygenerovat nový kontejner. V tu chvíli, když by se změnily tady ty proměnné úplně jakkoliv a spustil se ten kontejner znovu, tak vygeneruje nový kontejner. To je trošku nevýhoda v tom, že vlastně si nemůžu připravit jeden kontejner a pak se stejným kontejnerem to pustit jak na té stage, tak vlastně i v té produkci, ale je to něco, čím se chce ještě zabývat a dát to nějak ještě do promysle, aby to bylo možné, možná ve spolupráci s nějakýma ještě třeba úpravama v tom konfigurátoru. To je takhle vlastně v rychlosti všechno. Nějaké otázky k tomu? Ano? Jasně, jenomže to už většinou potom nenačtu ve chvíli, kdy to spouštím v tom konfigu. To je přesně to, proč já jsem říkal na začátku, že ty soubory bych musel mít i potom třeba na té produkci, i na té stage někde dostupný. Já potřebuju ten env. Stejně s tím envem jako takovým pracovat. Jediný, pro co já bych mohl použít ten soubor, by bylo lokálně, abych to načet do toho envu. Protože třeba... Ano. Jasně. Jo, takhle, chápu. Říkám, to je jenom teaser, prostě nenapadlo mě takovýhle řešení. Ale děkuju za tip. Prosím? Ne, tak jako to je dohromady, jestli to má nějakých 15 řádek, jako jo, tam není fakt co vymýšlet. Jo? Ve 2.3 jsem to nenašel. Aha. Jako přes funkci nějakou, jako načítat, jo? Jo, takhle. Rozumím. Výchozí hodnoty tam nejsou a ty mi přijdou celkem jako užitečný. Potom třeba obzvlášť na tu stage, dev, lokální vývoj třeba s tím dokrem a podobně. Ještě nějaká otázka? Ano? Jasně. Ono, jako já mám tady s tím zkušenost, je to, že vlastně máme nad tím v práci ještě nějakou aplikaci, která nám právě spravuje to, že spouští ty kontejnery, nějakým způsobem to umí do jistý míry loadbalancovat, nebo my si to můžeme ručně loadbalancovat. Je tam nějaká základní konfigurace, která se mění, která vlastně je ten Docker Compose, ale tím, že nad tím je vystavená ta aplikace, která přímo dělá ten Docker run na těch nodech,
tak tady k tomu přístupu nemám. A mně je ve výsledku vlastně jedno, jestli se to spouští přes pomlčka E a proměna, nebo přes ty argy. Protože ta apka přesně k tomu přistupuje stejně jako k té envový proměný. A dobrá poznámka pro ty, co si pouštějí do krsami. Všechno? No, tak super.